kapitola 0 až 15 a strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání spočítej a napiš. Spočítej písemné sčítání. O písemném sčítání už snad vím všechno, nebo ne, Matýsku? Já se raději podívám. Tak, spočítej a napiš písemné sčítání. Čáry, máry, fuk, co mě prozradí tvoje kouzelná tuška počítáš ze spoda nahoru, ale jenom jeden sloupeček a začal si ze zadu a potom ten přední sloupeček teprve. Takže každý sloupeček si počítal zvlášť a začal si od zadu. Aha, tak výborně, takže si to zkusíme. Čili jak jsi to dělá? Od zadního sloupečku si začal dopředu a ze spodu nahoru. Zespoda. 1 plus 0 rovná se 1. Tady, jako kdyby byla napsaná 0, když tam nic není. 0 a 1 rovná se 1. Ano. 10 plus 1 rovná se 11. Tak, další příklad. Zezadu a ze spoda. Tak. 0 plus 5 rovná se 5, 0 plus 1 rovná se 1. Ano, 15 plus 0 rovná se 15. To nebyl těžký příklad, ale my se učíme písemné sčítání, jak to dělat správně. Tak, teď už nebudu obtahovat čipky a jdu zrovna počítat. 3 plus 0, 3, Aha. 0 a plus 1 rovná se 1. Tak. 10 plus 3 rovná se 13. Zkusíme ještě v druhém řádku něco. 4 plus 6, 10. Aha, a tady si musím vzpomenout, jak jsem tu desítku zapisoval. Ze zadu nejdříve nulu a potom jedničku do dalšího sloupečku dopředu. Aby to bylo jak vojáci srovnaní. Nenacpat to do jednoho sloupečku. Tak, 2 plus 0, 2. 0 plus 1, 1. 5 plus 5 rovná se 10 a já už vím, že u písemného počítání musím ze zadu od té nuly. Dobře, tyhle už zvládnete. Vysvětlili jsme to, pochopili, tak to je fajn. Dejte se do práce.